pan nejrychlejší bolec závodník oddílu SK Žezmeny Žaté, Antonín Sesený. Celkem, který má splněnej 8 minut pro účast na evropských olympijských hrách mládeže, ale tam se neslavuje 50, ale na stovku. A na pětce bude startovat závodník, to je zajímavé. Pro závodníka Komety Brno Dominika Špečka. A v rásilu tam poklade závodník plaveckého klubu Čása Martin Kámy. Osvička závodník Komety Brno Ondřej Šimunek. Pojďme na to. Thank you.